začno jen přechodně polojasno. Po ránu ještě bude na východě doznívat sněžení, jinak se budou objevovat spíš místní přehánky sněhové, častější na horách. Teploty odpoledne vystoupí na minus 1 až plus 3 stupně a vítr bude foukat od západu. Postupně bude zesilovat v Čechách a taky na Vysočině se postupně Objeví i nárazy kolem 55 km za hodinu. Do 10. hodiny dopolední platí výstraha před sněžením. Pár centimetrů sněhu ještě může připadnout hlavně v Bílých Karpatech, v Beskidech a taky na Jablunkovsku. Doplním ještě pohled na radar. Sněžení zůstává na východě republiky. Zelené odstiny ukazují, že na některých místech je poměrně intenzivní. Tolik počasí, pěkné ráno.